Something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright. But I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when your answer ain't to God. As you look into my eyes, nothing but a sinner. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away. Nazdar, nazdar, tak jsem zase tady. Dneska to bude taky kratší stream, protože zítra ještě budu asi taky nejspíš stávat, ještě musím něco zařídit, takže uvidíme, jak dlouho to dneska potáhneme, ale já si myslím, že taky ty dvě a půl hodinky bude tak akurát, a to i z důvodu záznamu streamu na YouTube, aby ten upload nebyl tak velký ve finále. A než se do čehokoliv vrhneme, tak jenom informace, protože zase začneme klasicky s týmem, co novýho, tak jenom informace, pokud můžete, zabezpečte si pořádně Steam, protože opět se rozmáhají zase krádeže Steam účtů, Easy to potkalo, takže jsme museli psát na podporu, aby prostě jí vrátili její Steam chat, bylo to z ruský IP adresy, teď jako samozřejmě nechci vyvolávat jako nějaký politický rozbroj nebo něco takového, ale všichni prostě víme, že nejvíc krádeží se právě děje z tady těch zemí, protože buď z azijských, anebo z tady těch postsovětských de facto, ještě řeknu. Dneska třeba mi přišel e-mail, někdo se snažil taky nalogovat, bohužel ho zastavila jakoby ověření, takže se přesto nedostal, zaplať pámbu, ale i tak prostě asi budu muset aktivovat ještě nějaký další krok ověření, asi já už mám dvoufázový, ale ještě nějaký autentifikátor možná k tomu přidám přes aplikaci. Takže jsme u toho Steamu, takže se na ní dávajte pozor a rovnou se asi koukneme, co je novýho na Steamu. Já jsem s tlumem hudbu ve sluchátkách, nemusím to úplně řvát do uší, já to tolik nepotřebuju. Takže zapneme Steam, koukneme se, co novýho. Tak. Mafie je definitivní edice, protože, jak jsem minule říkal, slaví výročí. Což mi připomíná, když si dáte Mafie, kdo to nevíte, Mafie je zdarma. Ta původní originální vlastně je zadáčo asi do pátýho myslím. Přesně jak říká, do pátýho. A jinak jako další díly jsou ve slevě, protože teď mají na tu franšízu kompletně slevu. Jestli máte na to pevný nervy, jestli si chcete užít naše oblíbené závody, tak směle do toho, roztřískejte pár klávesnic u toho. Co tu máme dál? Civilizace 6. Já jsem teda jako hrál kdysi dávno asi 3. A pak jsem dostal k počítači vlastně kopii hry Humankind, což je vlastně jako podobný taky hexagonová tahovka, ale musím uznat, že jako já tady na ty hry asi nejsem úplně chytrej, protože opravdu mě tam pak všichni vyrasili, já nejsem všechno vyzkoumal, než prostě jsem se snažil třeba to vést jakoby technologicky nebo takhle, a než jsem něco vyzkoumal, abych vyhrál technologicky, tak mě většinou převálcoval nějaký vole, co to jel na válku, nebo diplomaticky mě prostě rozebral a okradl mě o všechno, takže asi nic pro mě. Mafia trilogie, jasně, Mafie, Steam Deck, Grim Dawn, se zombie, postapokalyptické, kooperativní.
Super. Je to diablovka a hlavně už má podobný systém stromů jako v tom Path of Exile, jo? Takže asi tak. Pak tu máme Vampyr, Nessie zase, Devor. Jo, tak určitě hradovku budu hrát ve VR-ku, tak jako určitě. Protože k VR se tu nepřibalují nový trenky. Artist Frontier, Fallout, New Vegas, já bych řekl, že asi jeden z nejlepších dílů ve finále. Forza, Alliance, FIFA, no. Jinak je bezplatný víkend na Conan Exiles, takže 6 dní ještě můžete vyzkoušet, já jsem to teda hrával na PSku, bohužel jsem to neměl s kým hrát, tak mě to pak moc jakože úplně nebavilo, ale hlavně strašně moc. Ono si vemte, že kompletní edice se všema tady s kamou už stojí skoro 100 eček, a to ještě ve slevě, jinak to stojí asi 170 eček, takže koupit si hru za 170 eček jako postupem času a pak zjistit, že to nemáte s kým hrát, tak to je docela smutný. No, to je jako... takže asi tolik k tomu. Mafie, výprodej série, jak jsem říkal. Víkend vydavatele Tripwire. Co oni vydali? Ale Chivalry 2, Man Eater, Rising Storm, Killing Floor, jo, takže... Takže Chivalry 2 ve slevě, no, na to, že byla nedávno vyšla, tak jako super. Jo, a Red Orchestra, stará klasika, jasný. Pak tu máme Code Vein, Soulsovku, takovou anime. A víkendová akce Titanfall 2. Ona byla, myslím si, že na PSku tenkrát zdarma a hodně se zase začala hrát chvilku. Pak to zase upadlo. Výprodej vydavatele Aspire. Civilizace Borderlands, Tabs the Zombie, Call of Duty, Borderlands, Civilizace Night of the Old Republic, ale oni ho jenom vydávali. Studio jinak BioWare. Jinak na Night of the Old Republic 1, 2 se taky jedno krásného dne podíváme na streamech a klasika Star Wars Jedi Knight. Force Unleashed, Star Wars, klasika. Civilizace, Call of Duty, nějaký Fahrenheit. Co tu máme dál? Tady už asi... Jo. Jedi Fallen Order, jo? Deluxe edice za 10 Ček. No kurva, nekup to, vole. Kdybych to neměl už na PSku dohraný a potom ještě jedno v rámci knihovny Xbox jako PC pásu, tak bych se to koupil, ale to už je zbytečný to kupovat, když už se chystá dvojka. Dying Light, tu jsem se koupil, tu mám rozehranou. Tu jsem musel hrát nouzově na streamu, když mi začal padat Dragon Age. A co tu máme dál? Fronta. Cold Wild Angler. Výborně. Simulátory rybaření, to více přát. Immortality. Orks, nevím, neznám. Jo, Orks jako orkové, jo, takhle už to chápu. Želvý ninja, tak to jo, ty vole, tak. Tak to berem. Jako určitě, vole, to je skoro konverze z arkádového automatu, ty jo. Ježiš, mě se zrušila fronta, jedem dál. Plague Tale, ten byl zadáčo na Epiku, počínám tak půl roku zpátky, bajvoko. Mimochodem teď je na Epiku Tomb Raider, Shadow of Tomb Raider, ten byl asi před rokem byla kompletní série těch nových Tomb Raiderů, všechny tři díly, a teď je tam znova jeden z těch posledních.
to já koukám, další ve frontě nereaguje moc. Crysis, to jsem dostal celou trilogii remasterovanou taky k počítači. Což mi připomíná, že to jsem dohrál se na jedničku. Neodash, to vypadá jak Tron, ty vole. Neofight. Ale dneska je ten Steam nějaký zasekaný, Frozenheim. Strategické real-time strategie, no. Ty vole, dneska je ten Steam nějaký fakt jakože... Je pátek, tak všichni vybírají, co budou pařit, no. A stahujou a kupujou, no. Co se budeme povídat. Nové a populární. To je stále stejný. Chivalry 2 navíc rovnou ve slevě. K.O. Klokánek. Super. Mafie, formule. Asi něco zajímavého. Populárně odcházející, mají ten Abyss, Mitter, Imperial Gatekeeper. Já nevím, ty vole. Mně to přijde, že je prostě nějaký herní sucho teď. Jakože, a to vždycky bejvá takhle v létě. No to pak všechno zase rozjede až na podzim. Takže tady úplně jakože nic novýho. Tak v tom případě můžeme asi rozjet na pozadí dáčko a pustíme se do toho. Akorát než dám load, tak musím změnit zase rozlišení, aby jsem se dostal. Nebo jsem to udělal, ale nevím. Vypneme hudbu, to bude zbytečná. Já to... zkusím teď loadnout, že já se teď nespomínám, jestli jsem na konci minulého streamu opravil rozlišení a nechal to. A jenom prošel z města, ale nejsem si úplně jistý, ale jestli to teď spadne, tak je to jasný. Ne, dobrý. Takže můžeme asi to pustit do hry, tak. Jo, ale já si teď nejsem jistý, jestli... Mě to totiž nejede na game capture. Z nějakého důvodu, takže... Vteřinku, já jenom přepnu... z game capture na display. A už by to mělo jít vidět, jo. A jenom se koukneme www, spravedlo, nezvěstný, blablabla. Arlor do skalí použijte, jo, my jsme se vlastně chtěli vydat. Volná příroda a chtěli jsme do, ještě jak jsme s inventářem. Teoreticky, jo, my jsme se tady nějak vybavili a... OK, v podstatě shrnutí předchozího děje, teď asi nás nejspíš potká něco po cestě, to by nebyla, to je snad každou cestu nějaký přepadení nebo něco takového. My jsme se dívali, kdyby ne. To bylo tak na jeho, OK. Já se teda kouknu ještě na... Jaký máme? Jo, takže jsem vrátil i rozlišení, super. A nastavení grafiky. Shrnutí předchozího děje, našli jsme popel té mrtvý borky, zabili jsme prvního draka, teď jsme dostali jakožto věřící, jsme prošli testem, dostali jsme špetku toho popela, který má prý zázrační účinky, léčebný. Takže my vlastně teď jdeme konečně vyléčit toho Arla a děj se nám nějakým způsobem posune, jo, ale zase bylo to něco za něco, jo, jako nezapomínat, že umřel ten jeho to malý dítě, jo. A pak se vydáme asi pomoc mágům.
A pak nám už zbydou jenom vlastně elfové a trpaslíci. No, takže se dohrabeme do hradu. A doufám, že... Doufám, že nejdeme pozdě. Jakože úplně. Nesli nějaké zprávy, jak je na tom. Dobrý, neumřel. Našla jsem tu urnu správně. Wonderful. Let us go at once to Eamon's side and see if the urn's healing powers live up to their reputation. Tak, ukažte. Jupí, zabralo to. Jak jinak. Be calm, brother. You have been deathly ill for a very long time. Do you remember nothing? Tegan? What are you doing here? Where is Isolde? I am here, my husband. I'm Connor. Where is my boy? Where is our son? He is dead. Connor is dead. Dead? Then it was not a dream. Much has happened since you fell ill, brother. Some of it will not be easy for you to hear. Then tell me. I wish to hear all of it. Nehodí to na mě, doufám, protože už takhle mě všichni hejtí, tak nehodí to na mě, doufám. This is most troubling. There is much to be done, that is true. But I should first be thankful to those who have done so much. Grey Warden, I know you did what you had to. I grieve for my son. But I believe that had you not acted as you did, it might have been far worse. I am in your debt. Will you permit me to offer you a reward for your service? Žádnou změnu od tebe nepotřebuji. Are you certain? I simply mean to honor your efforts, nothing more. Then allow me to declare you and those traveling with you champions of Redcliffe. You will always be a welcome guest within these halls. And for you, Warden, a shield of the same make as those that have been given to our finest knights. We should speak of Loghain, brother. There is no telling what he will do once he learns of your recovery. Loghain instigates a civil war, even though the Darkspawn are on our very doorstep. Long I have known him. He is a sensible man, one who never desired power. I was there when he announced he was taking control of the throne, Eamon. He is mad with ambition, I tell you. Mad indeed. Mad enough to kill Caelan, to attempt to kill myself and destroy my lands. Whatever happened to him, Loghain must be stopped. What's more, we can scarce afford to fight this war to its bitter end. Ale vy byste dokázal sjednotit šlechtu proti Loghainovi, že? I could unite those opposing Loghain, yes. But not all oppose him. He has some very powerful allies. We have no time to wage a campaign against him. Someone must surrender if Ferelden is to have any chance of fighting the Darkspawn. Ale se každý dozví, co udělal. I will spread word of Loghain's treachery, both here and against the king. But it will be but a claim made without proof. Those claims will give Loghain's allies pause. But we must combine it with a challenge Loghain cannot ignore. We need someone with a stronger claim to the throne than Loghain's daughter, the queen. Are you referring to Alistair, brother? Are you certain? I would not propose such a thing if we had an alternative. But the unthinkable has occurred. Jak Alistair? You don't know? I meant to tell you when we were approaching. Aha, tak díky, že jsi mi to řekl, vole. Alistair is King Merrick's illegitimate son. He is Caelan's half-brother and has a claim to Ferelden's throne.
I never thought it would come to this. When Kaelin got married, everyone thought it was best to just have me step aside. It was a relief, actually. I don't want to be king. I never did. Even when Kaelin died, I guess I hoped that something else would present itself. You have a responsibility, Alistair. Mm-hmm. I don't now want you, it. Loghain wins. I would have to support him for the sake of Ferelden. Hala, neměla by jít slyšet. Bude v pohodě. Já jsem tam teda nikdy neslyšel. I see only one way to proceed. I will call for a landsmeet, a gathering of all of Ferelden's nobility in the city of Denerim. There, Ferelden can decide who shall rule, one way or another. Then the business of fighting our true foe can begin. What say you to that, my friend? I do not wish to proceed without your blessing. I don't want it, tyba, to je jak hra o trůny. Nechci být králem, nechci. Nebylo by jednodušší Loghaina prostě zabít, no to bylo teda. Why do you think he had me poisoned? He wanted me gone without having to confront me directly. If I call for a landsmeet, refusing the compromise and attacking Redcliffe will only support our accusations. I'm sure he'd rather I died from the poison. Had the demon not interfered, that's exactly what would have happened. That depends. If we cannot get a consensus in the landsmeet for Alistair, we cannot afford to oppose Loghaina either. Does that mean Loghaina could win? A man who killed his own king, who has gone mad with power? Perhaps. We must see that he does not. Jo, ale já stejně nejsem úplně jistý, jestli... No i když mě to navrhovali, udělat to jako první možnost zachránit to Arla, ale zase... Tyvo, než já budu moc dojít na ten sněm, tyvo, tak budu muset získat na svou stranu i zbytek spojenců, vole, protože jinak to dopadne pěkně na hovno, vole. Ferelden must stand united to defeat the Darkspawn. A fractured nation will not defeat the Blight, even given my army and those gathered with your treaty. Co ještě kdo nes? Jo, určitě budem podporovat, no, tak to jo. You still have allies to seek out to help us against the Darkspawn. I can hold off traveling to Denerim until you are ready, but the landsmeet is our only option. We could attempt to wage a military campaign against Loghaina. But even if we win, would we have enough left to defeat the Darkspawn? No, but neither would Loghaina. Perhaps Loghaina gambles on this attitude. That everyone will decide facing the Darkspawn is more vital than facing him. So that he leads us against the Horde. I'm not sure that would help our cause. We would become the criminals. And our accusations would become excuses. Furthermore, I'm not even certain where Loghaina might be. Unless we convince some of Loghaina's allies to abandon him, that's not likely to happen. Takže žádný zabíjení nebude. Takže politika. Přesně na to jsem čekal. But we need those forces to face the Darkspawn, not to battle against our own. Very well. I will send out the word. But before we proceed, I believe there is the matter of the mage, my son's tutor. He still lives, I understand. He does. He is in the dungeon, brother. Have him brought here, Tegan. I wish to see him. Tak co si mu dělaj. Alebo zase, vole, to hodí na mě, no. What you have done is not in question. You tried to assassinate me and set into motion a series of events that nearly destroyed everything I cherish. What have you to say in your own defense? Nothing, my lord. Other than to say I am sorry. I expect no mercy for what I've done. I see. Grey Warden, have you anything to say on Jowen's behalf? Yeah. Ochotně spolupracovat, když na výběr moc neměl. No, to je teda odpověď jako ty vole. Může o ti štěňátko, ale můžeš se ho nechat, ty vole. To je to samé. Oh? That is unexpected. And what would you have me do? As the injured party, my ability to see the merciful path is strained. Přejdu do kruhu mágů.
Jdete, co vzáte za hlavné, jak zlá. No a zase, že... Já vždycky, že ho pustím, tak už by neměl škodit, vole, to jako... Přece jenom mi něco bude dlužit. That I cannot do. He is a Maleficar, and aha, I cannot to... unleash him on a land already racked by war and chaos. I am sorry. Tak. Jowen, I hereby turn you over to the tower of the Circle of Magi. May the Maker have mercy on your soul. Thank you, my lord. Tak proč se mě ptal, když stejně jako... Back to the matter of the Landsmeet. It will take some time to recall my forces and organize our allies. I would prefer to wait until that is done before calling the Landsmeet. In the meantime, I suggest you pursue the remainder of the Grey Warden treaties. We will need all the allies we can get if we are to defeat the Darkspawn Horde. Zhromáždí armádu, díky. A já už šampion jsem. To bylo co ti kurva ne. A dostal jsem nějaký štít prej. Štít elity z Rudoskalí. Síla vůle, obrana, no tak mám lepší. A už můžu nosit. Já se nechám asi tu zbroj těch strážců, tady to dáme. To dáme Elisterovi, tohle všechno. A nebo pak Orgenovi, a nebo Stenovi. To jsou taky ty tři válečníci jediný. Takže jo, Arlo Rudoskalí, promluvte se, až budete připraveni odjet do Denerimu. To znamená, že já musím aktivovat tenhle quest, protože chceme jít za těma magama. A myslím si, že... Denerimská, takže tady to ještě... Jezero Callenhead, tam teď půjdeme. Tam bude Desertér. A... Možná, že se budeme sem tam vracet právě do Denerimu, jen tak postupem dělat úkoly a prodávat věci a takovýhle věci. Protože... Zase je blbost si nechávat kompletně celý město až nakonec, protože to už pak nebude úplně... efektivní. Hele, máme level. Takže ty si dáš, kámo... sílu a kondici... O, tu už máš všechno, no. Až si kamenou auru, protože občas všichni pochcípáme, jak to budeš muset ho tankovat. A já teď potřebuju... ...26 síla, ale teď si nepotřebuji ještě někde tu stivost nebo obratnost, ale to už asi ne. Ne, tady obratnost, ale tý mám dost. Takže já už můžu investovat jenom do síly a kondice, případně síla vůle. Takže... dám... Moment, já nemůžu... Jo, já jsem dostal jenom tady bodík schopnosti. V tom případě tady dokončíme zbraň a štít. Ať nejsem tolik unavený z používání těch... strštítů, děkuju za achievement. A první co, tak se zastavíme v kempu. Já je teď úplně prokecávat nebudu, frajery, protože to by bylo na dlouho, to se já když tak udělám potom po streamu. Nicméně... sejdem to. Nezapomínat saveovat, víme jak to dopadá, že? A teď. Stem. Jo, ale... ty vole. Já si teď nejsem jistý, jestli... Jo, já tady můžu zvýšit úroveň, takže Stem. Ty vole.
Ty jedeš, kamaráde. Trošku té kondice, jinak pojedeš sílu. Specializace mu dát nemůžu. Teď dostaneš tohle, teď máš 3 bodíky, takže obouruční boj. Bum, bum, bum. Rád. Vždycky úspěchy. Jo, to je takové. To ještě může zvýšit úroveň. Z té. Teď jsem ho jí zvýšil, ne? Jo, Alistair. Ty vole, na tebe jsem taky teda fakt jako nehrábil dobře. Tobě dáme taky hromadu síly a sílu vůle trochu, ať máš nějakou tu zásobu. Ty vole, 5 bodů jenom. No, to si když tak vezmeme statečnost, úsměv a trošku toho. Tak, ještě někdo? Všechno fuč. Má level. Síla vůle. Tak. Nemesis. Mabary vyrazí na protivníka s vymocnými čelistmi. Mabary se získá bonus ke zdraví a regeneraci zdraví. No. Ale ještě určitě musí mít level někdo. Ne, nemá. Takže v tom případě jdeme kouknout, co kdo může použít. Ty nic. Ty máš svůj luk, Zevran, Marikova čepel, Dunkerova rýka. Šestý stupeň. Způsobené škody, zásah na blízko, 4 útok. V tom případě tohle. A koukneme, jestli můžeme. Ty máš kožený rukavice jenom, OK. A žádnou helmu nemáme. Tak. Ten. Stanley, ty vole, pojď. Matřáska, 6. stupeň, způsobené škody, ostří víry. Jo, rozhodně. Rozhodně sekirka. A ty můžeš... Zatím to necháme. Tak, Alistair. Tankerův meč. Tyhle teoreticky bych mohl jako třeba... Ale ty nemůžeš nosit ten. Dostaneš štít. Všechno fuč. Obojek čistokrevné feny. OK. Kožené rukavice a teď. Ale s tento celý může to.
Ty štít nepotřebuješ, OK. No. Kdo ještě třeba nemá ten? Všichni máte? No, třeba tobě to dáme. Tak. Jdeme k obchodníkovi. Jo, ještě. Já se nejsem teď, ty vole, vím, že boty byly pro Velianu. Boty z modrého saténu. Oh, how dear of you. Thank you so much. Ten měl zase rád sošky. Is that for me? Really? Wow. Wow. Ale už nevím. Malý stříbrnej prut měl rád. Zebran. Ten měl rád tady ty věci. Jo. Tady ty cihličky. Ale tady ty fakt nevím. Ty chlasty a šperky to fakt netuším teď. Nic. Nicméně... Enchantment? Enchantment? Ano. Enchantment! Tak, vybavený Duncanův meč. Nikdo nemá. Splétačkou zel. Nemá. Austrdovas. To vydáme. Enchantment? A teď chceme... Enchantment! Jo, já tu mám mrazivou škodu, šance na paralýzu, odolnost vůči kouzlům, ohnivé škody, no teoreticky bych mohl. Tak. Oni jdou, naštěstí to. Střílí, Alistair, jo, a nikdo jiný zatím nemá, taky jakože. Are you sure I can't interest you in this hat? I'm sure you'll be pleased with the goods my boy and I have collected, and with your discount. Jo. Ne, já jsem si vypadl obchod. Tak. Prodáme. Prosit. To už taky prodáme. Už. Prodáme. Prodáme. Tak nechceme určitě. Ty pičoviny, vole, to. Tak, budem se teda podívat, co máte. Tady nic novýho, ale soulová milost. Dej zimy, radši kost. Zbroje. Tatová křivbice krvavého draka, já mám tu zbroj. Takže tady když tak se dá dokoupit celá ta zbroj, když na to přijde. Těžký bojový štít, bojová kápě společenstva, nic, velký vadný. Tak. Kouzlozor. Za to stojí 87 geček, ty vole. 30% odolnost vůči kouzlům, ano. Tak to pak jo. Já myslím, jo, máš knížky, kamaráde. Nicméně já budu potřebovat, ale ty nemáš obnovený, ty vole, já bych potřeboval nějaký ty lékárničky.
Kniha fyzických technik. Kniha tajemných technik. Dobrý, to koupíme. Můžu si to dovolit výjimečně. A on má když tak tady hromadu jakoby neutrálních dárků, kvůli, kdyby člověk potřeboval dojet nějakou reputaci s někým. Já mám tu knížku. Kniha techniky. Další, jo, tady jsem je předal jeden. A výborně, můžu se rovnou dát tady takový úder. Dal jsem to. Tak a můžeme vyrazit teda do studijního kroužku magičů. Vezmeme s sebou naši oblíbenou sebevražednou grupu. Taková to, co se absolutně nedoplňuje. Já se spíš divím, jakože teď proběhly jakoby dvě cesty bez napadení, ty vole, to je jakože docela... To, že čekám nějakou ojebávku. Dezertér, ano. Naštěstí. Tady to jsou jenom doky, protože jako věž mágu je tamhle a tam se potřebuji dostat, tam je to větší. Kester, člen skupiny mágů. Why, bless myself. What's a distinguished personage like yourself doing here? A mage? Me? That'll be the day, I tell you. That will be the day. I'm the ferryman. Leastwise, I used to be. Poor old Kester, out of a job. Gregor just came down and said, don't you worry, Kester, we got it all under control, we do. Didn't say nothing else. And then he puts Carol in charge of my boat, Lissy, named for my grandmum she was. He's Knight Commander of the Templars up in the tower. Good man. You could try swimming, but I don't recommend it. Nasty things in that lake. I reckon it's all them potions they dump in there. Gregor's told me to stay here till it blows over, but I'm telling you, some storms... Že ona značuje, že se něco děje. Well, you go on ahead. Gregor tells me to stay here, I stay here. I reckon the fella knows what he's talking about. I reckon it's good for them mages. Gather them all. I know what they say about mages, but the Maker made them for a purpose. Oh, I can't say that. I'm lucky he's good enough to give me the time. The first enchanter's all right. To můžu přeskypovat, to je důležitý. Alright. Takže. You're the Grey Warden, aren't you? I represent a collective of mages interested in going about their lives without the constant scrutiny of the Chantry. Next to me, and in every major settlement, you will find an inconspicuous sack containing requests from mages all over. Thank you, my friend. Makers. Mágu v kolektiv. Vždycky mě ty jako tržitelka. OK. Takže to jsou další spolky, které nabízejí úkol, to se jako úplně, to mi jako tak úplně nevadí, to jsou tak jako doplňující úkoly, který aspoň na nějaký XP, protože ono se to nezdá, já jsem nějaký level 12. Což jako na to, že jak to jde pomalu, to expení, tak je to ještě docela málo. Podeřelý zločinec, ano.
Deserter. Jdeme se poprat. Zapneme štítovou zeď. Yes. Jsem zde jménem černohorských žoldnéřů. Oh? What is this about? Slyšela jsem, že jsi cechu ukradl nějaké zásoby. Mám tě předvést za dezerci. I worried this might happen. I hoped it wouldn't be you who came for me. I have no choice. Forgive me, Warden, but I cannot go back with you. Na to, že jak smutně zněl, tak jako... Jako vyjebal se mnou dobře. Teď přemýšlím si tady někde... I could just walk along the lake bottom to reach the tower. It, however, could not. A takhle jsem tady už našel hromadu jako specifické místo, které teď nemá žádný jako vliv. A co si pamatuju za minulý průchod, tak jako taky jsem nějak úplně nepřišel na to, nebo jak, nebo... Pochybný zákazník, naobručený zákazník, Varana, Nostinský. Tak, se jdem pokecat. Good day and welcome to the spoiled princess. Is there something I can get for you? Rozmazlená princezna, to jsem já, ty vole. Proč se hostinec jmenuje u rozmazlené princezny? Okay, story time. It was my father's idea. He ran the inn before me and he named it for my sister. She was his little princess. Princess decided the country was too dull for her and moved to Denerim. More glamorous, she said. Well, she was found murdered, robbed of all the trinkets my father bought her with his hard-earned money. My father died of shock and heartbreak. Mother stopped eating, and I got the struggling inn. The name stuck. That's a story. Tak, to byla storka měsíce, vole. Of course. What would you like? Učím famulek. Ukaž se. Je, on má zásoby, ty krávo, on má zásoby. Víno koupíme. A jde menší souprava pro léčení, koupit souprava pro léčení, slabý léčí, letva říkám, koupit ty vole. Moje těžce vydělaný prachy se právě rozkutálejí. Teď jsem těla viděl pár zlatých, tak se toho váš ty debile. Good day. Good day. Ha, water downhill, damp beds, rickety stools, why do I even bother? What are you looking at? Can a man drink in peace? Yes, of course. Mě by zajímalo, jestli za sérii tady těch dopisů jednou něco dostanu. Já to budu muset zjistit někde, vole, potom na netu. Jestli má smysl jakoby nějakým způsobem sbírat a se zatím honit a... Jestli třeba za to něco bude. Ale já jsem se nepřečetl ten úkol těch... skupení mágů, místa moci... a ve věži kruhu, jo. Takže save. You're not looking to get across to the tower, are you? Because I have strict orders not to let anyone pass. Já se té věži potřebuji dostat. I am the person appointed to stop all unauthorized access to the Circle Tower. Meaning you, because you're unauthorized.
Tohle je oficiální záležitost pro šedé strážce, tak mě tam dovez. Oh, you're a Grey Warden, are you? Prove it. Yes. Oh, a Grey Warden seal. Aha. So you're claiming to be one of those. You know, I have some documents too. They say I'm the Queen of Antiva. What do you think of that? Tak ty si dobrý pičus, ty vole. Víc ti prý už být nemůžeš. To je tak, když toho nejblbějšího, vole, z armády pošlo, vole, hlídat, prostě dělat vrátního a myslí si, že je generál, ty vole. Já nevím, co mám na to má odpovědět. And if you can't prove you're who you say you are, I'm not letting you in. All right, that's enough. Let me crush a few body parts it can't possibly miss. Dobře ty. I'll take you right now, just like you wanted. Dobře ty. Come along, I suppose. Stačí výhruška od kusu šutru a je to doma. Evidentně se něco posralo. Two men stationed within sight of the doors at all times. Do not open the doors without my express consent. Is that clear? Yes, sir. Now we wait and pray. Who are you? I explicitly told Carol not to bring anyone across the lake. Did it tell him not to go insane? Because he doesn't seem to listen well. We're dealing with a very delicate situation. You must leave for your own safety. No tak teď vlastně můžu si vybrat zase templáře nebo mágy. Takže buď po vraždě mágy a templáře se mu půjdou, anebo pomůžu. Ty vole, ten se rozhodování, ty vole. Že neodejdu. I am weary of the Grey Warden's ceaseless need for men to fight the Darkspawn. But it is their right. You'll find no allies here. The Templars can spare no men, and the mages are indisposed. I shall speak plainly. The tower is no longer under our control. Abominations and demons stalk the tower's halls. The circle is lost. The tower has fallen. Ty vole, já mám za to, že tady vlastně bude ten úkol v tom úniku, ty vole, to se, no ty vole. To jsem nedomyslel, se moc nechce. Protože to je jeden velký puzzle. Puzzle, ty vole, puzzle. No. Jedno velký pucle. Jak tomu došlo? We don't know. We saw only demons hunting templars and mages alike. I realized we could not defeat them and told my men to flee. No, podle oficiálního loru templáři hlídají mágy. Takže oni jsou vlastně něco jako otroci, sice jako užiteční otroci, ale když se něco posere, oni mají ty mágové, mají ty věže po celém jakoby světě, kde jakoby jsou zavřený, tam si v klidu studujou. A ty, co vlastně se stanou mágama, tak pak můžu třeba jakože pomáhat takovýhle, když to teda nejsou ty apostates, ty prchlíci. Nebo nenalezení mágové a takové věci. A oni mají příkaz, že když se něco posere, tak mají celou věž exterminovat, když to řeknu. To znamená, že ty templáře jsou cvičený na to, aby porazili mágy. Proto oni mají ty aury na potlačování kouzel a něco cosi. A když se něco posere, tak oni mají prostě za úkol všechny ty mágy povraždit. A tady se evidentně něco stalo. A nějak se jim to nedaří to zastavit. Takže to je příležitost pro mě, protože já si můžu vlastně vybrat, jestli pak s nějakým způsobem podpořím mágy, anebo templáře. Oni mají něco do sebe, oboje de facto. Oni jedni umí potlačovat magii, a jedni umí naopak jako být destruktivní a léčit a takovýhle. Já bych to viděl, jako protože já ty templáře jako úplně v lásce nemám. Tak musíme to rozvinout tak, aby jsme pomohli nakonec mágům. Přece jenom, i když jsou to strašní kokoti, vole, a mají friendly fire, vole, tak
pořád lepší užitečnější než tampáři. Takže... Právo zrušení, ano. The right of annulment gives Templars the authority to neutralize the mage circle completely. Oh. This situation is dire. There is no alternative. Everything in the tower must be destroyed so it can be made safe again. Jo, to právo zrušení se tomu říká přesně. A vzhledem k tomu, že já mám s sebou Morrigan, což je jakoby apostate, to je divoká magině. To je ten kruh úplně ukradený, takže jako i kdybych začal tady mydlit mágy, tak je to každému úplně jedno. A ostatní jako kecám. Myslím, že to je nevšim. No one could have survived those monstrous creatures. It is too painful to hope for survivors and find... Only the Grand Cleric in Denerim can authorize the annulment of the circle, and we must wait for reinforcements. If we enter the tower now, we will be massacred. I cannot order my men to their deaths. While the door holds, we wait. Denerim must have received our message. It cannot be much longer. Na druhou stranu... Jestli si vzpomínáte, tak v prvním díle jakoby toho streamu my jsme vlastně začali původně hrát za mága a tam jeden z těch templářů byl Kalen, což je vlastně postava, která se pak objeví v Dragon Age Inquisition, ale vzhledem k tomu, že se objeví v Inquisici, tak předpokládám, že ať se tady stane cokoliv, tak prostě on přežije. Jo, ono to zase takový hrozný masakr ve finále úplně nebude. You? What can you do? I too would like to know how this started. No, co se tam asi tak mohlo stát, ale zase si hráli mákové a s ničím s čím neměli. You must face and slaughter the abominations to get to the bottom of this. Are you sure? Teda, jestli mě zase narosekají, vole, jak v minulém díle, když jsem hledal ten popel té mrtvý borky, vole, tak... Věřím ve své schopnosti. If you succeed, I would owe you much, enough that I would pledge my Templars to your cause. Without word from Denerim, I must determine our course. Surely destroying Darkspawn is a worthy goal. A word of caution. Once you cross that threshold, there is no turning back. The great doors must remain barred. I will open them for no one until I have proof that it is safe. I will only believe it is over if the first enchanter stands before me and tells me it is so. If Irving has fallen, then the circle is lost. Takže musíme najít prvního čaroděje Irvinga, aby... lend you her courage, whatever you decide. Aby jsme z toho vyklouzli. Já si myslím, že ten Kalen byl někde tady ve finále. Vzal jsem to? Nezal. To křičíš, vole, ti za ní. I wish this were over. We're running low on supplies and I don't know how much longer we'll last. We need the abomination. If you have anything to trade, that would be helpful too. Já ti tady třeba prodám tohle. Prodám ti tohle. Ještě to udělá radost, tak ti něco prodám. A... teď by bylo super, ty máš úplný hovno, tyhle, ty máš úplný základní věci. To jako nemáš úplně nic jako cool. 106 Gček vle za opasek? Plus dva všechny vlastnosti, no tak to pak jo. Regenerace many v boji, výdrže v boji, fyzická rovnost, no tak, proč ne, no. Paťoch. Naval. Kniha tajemných technik, omezení mák. Na mága seru, vole. Stají všichni, víš. Stají všichni levlí rychlejš než já.
Ty král. Na to, že jsem začínal s nějakýma 86 Gčkama, tak nějakých 30 jsem teď probendil jenom na lékárničky a nějaký kraviny. Templář. Takže uložit hru, jedem na to. Dobrý den. Já chci zpátky. Pustíte, já to zkusím, jestli mě pustí. Tak ne. Já teda nechci říkat, ale když jsem tu byl v prvním díle a začínal jsem za to mága, tak to teda bylo jakože... Tak to bylo jako víc živější. No, alespoň to. Spáky tam, alespoň tu zbylo něco na mě. Četníkův kufřík. Strážce pouta. Tak, čekám, kde na mě bafne první hajzlík. Já mám za to, že někdo se zmiňoval. Tady mám teda ten jeden úkol kruh mágů. Jenom část úkolů, ale... V chaosu, který vyveže, narazil učedník na skrytou věc pradávného půdobu, pokud ne všechny jeho poznámky na cti podařit tajemství věže odhalit. Ale... V nějakým deníku, v nějaké části jsem četl, že tady je nějaká schovka. A witch of the Kokari Wilds. They also say that washing your feet in winter makes you catch cold in the head, but we all know that is not true. But sometimes they are right, and they are right in this. You know the stories about... Of course. You think my mother would let me go without telling me all the stories of her youth? My mother told me... Už zase do sebe šijete, ty vole. She was the one who kindled my love of the old tales and legends. Četníkův dreams. No little girl wants to hear about the wilder men. Kutna učedníka, to asi nevím, to ještě budu vyhazovat potom. Until they were spent, then killing them. No little girl wants to be told that this is also expected of her once she comes of age. I... I see. No, you don't. You... Really don't. Já si myslím, že to by nebylo tak jednoduché, abych našel všechny stránky deníku hnedka na začátku. To asi ne. Tak, teď tady asi otevřeme dveře a sesype se to tu na nás. Takže to byla odpočinková část. Ano. Hele, vy ne. Kouzelná babča. It's you. No, come no further. Grey Warden or no, I will strike you down where you stand. No, ty jsi v pohodě, vole, ty jsi léčitelka. I am a mage of the circle. More importantly, why are you? Já si vyměním možná ve finále Morrigan za léčitelku. Aspoň na chvilku. Jsem tu, protože potřebuju pomoc mágů. We're told that the circle was in no shape to help you, I suppose. So why did the Templars let you in? Do they plan to attack the tower now? They sent for it then. I feared they might have. What else could they do? So Gregor thinks the circle is beyond hope. He probably assumes we are all dead. They abandoned us to our fate. Even trapped as we are, we have survived. If they invoke the right, however, we will not be able to stand against them. Let it suffice to say that we had something of a revolt on our hands, led by a mage named Aldred. When he returned from the battle at Ostagar, he tried to take over the circle. As you can see,
It didn't work out as he had to kurva nešlo. I don't know what became of Aldred, but I am certain all this is his doing. I will not lose the circle to one man's pride and stupidity. I erected a barrier over the door leading to the rest of the tower, so nothing from inside could attack the children. You will not be able to enter the tower as long as the barrier holds, but I will dispel it if you join with me to save this circle. Once Gregor sees that we have made the tower safe, I trust he will tell his men to back down. He is not unreasonable. V tom případě... Then our path is laid out before us. We must save Irving. Petra and Kenan will watch them. If we slay all the fiends we encounter on our way, none will get by to threaten the children. You want us to assist this preachy schoolmistress to rescue these pathetic excuses for mages? Troškla pačku, které zpátky do tábora. To be corralled like cattle, mindless. Now their masters have chosen death for them, and I say, let them have it. If that were so, why, I am sure I would have flung myself from the top of this tower years ago. I will allow neither mind nor body be subjugated in such a dehumanized... Look at how they live. Servants of the Chantry. They lack respect for themselves and their own power. Why should I respect them? Have it your way. Petra, Kenan. Wynn, are you sure you're all right? The others need your protection more. I will be all right. Stay here with them. If you are ready... Jo, takže tam musí jít povinně a ty jdeš teda Rihanna a ten. To. A já musím nastavit. Já ji musím nastavit. Koukuji se, nemám něco pro ní, kotná učedníka. A dobře, ty toho moc nemáš. Plně. A... ona je léčitelka, výborně. Ochrana života, hrdina, obrana, god, paralýze. Já ji potřebuji nějakým způsobem léčit a přízraků. Jo, ona... Já mám za to, že... Nechci spojovat. Ale ona umí... A tak to rovnou vyrobíme. Ona má, myslím si, že má... Jak se tomu říká? Nějakýho toho ducha v sobě. Jasně, to je uzdravení. Regenerační energie, ano. Skupinová terapie. Jo, super. Hrdiná aura. Kamená pes, regenerace, oživení. Jo, hromadné obnovení, sesilatel se soustředil všechny členy. Glyf paralýzy, ochrana života. Okay. Dáme jí taktiku. Léčitele. A ještě tady dáme cíl podmínka. Spojenec, stav. Nepohyblivý chytán, lze utočit. Překonání životy.
kdokoliv pod útokem cíl dostřel. Nejnižší zdraví. Akce. Použij schopnost oživení. Životy menší nebo rovná se 10, to není ono. Stav by měl být ale paralyzován, omráčen, spíš sražen v zemi, ne. Popadnutý, zpomalený, nepohyblivý. Úroveň maneče je nejbližší volitelná. Já si myslím, že to bude nejnižší, nejvyšší zdraví, nejnižší. Uložit aktuální. Chování obezřetně. Je-li tento člen výpravy napadl útokem zblízka, nezačne sám útoky vracet, ale že se pokusí dostat pryč. Ne. V případě, že bude tento člen výpravy napaden útokem zblízka, bude se bránit, ale pokud začne přitom vstupovat, nebude jej pronásledovat. Toto postavuje zbraně na dálku a bude se snažit dostat z dosahu nepřátel. Ten vyhne místo prostředí, blablabla, není-li použitelná žádná z vlastních. No, necháme to jako výchozí. Tak. Takže máme teda tu léčitelku, takže teoreticky můžeme to tady prošmejdit. Šmejděničku šmejdění, jak se říká. Přeska větru, to zní dobře. Učeň, učeň, Petra. Že na ní dáš pozor. I don't know if she's up to this, especially not after. I just worry. I was on my way down to the library. Its eyes were afire with evil. I think I screamed. I was so afraid. When it was over, the demon was dead, but Wynne wasn't moving either. As I moved to help her, I don't know what I would have done if she had died for me. Just look after her. Postarám se o ní. She might be complete. Thank you. Já teď nevím, jestli se sem kará dostat. Nelze vypáčit, takže jasný, jediná cesta bere Udma. Pochval se. Svědí mě ucho pod sluchátkem, dobrý. All right. Be on your guard. Takhle na to. No, ukládání hry. Nebudou tu pasti, doufám. No, už to začíná. Oni bouchají. Dobrý, level. Dáme, narveme to teď všechno. Se takhle kondice. Tyhle tu sílu vůle bych taky mohl trošku. Tak jo, tady jsme hotoví s mečem a štítem. Takže bychom mohli. Schopení. Šampionová přítomnost inspiruje okolní spojence, kteří získávají bonus k obraně, ale tento. Takže obrana pro všechny. Jo, knížky. Vyvolávací vědy. Schopnosti vyvolávat. Nový úkol.
Našel si učebnici s tajnými přivalami, nebylo by modré a úplně bezpečné se taky cvičení, když je v takovém stavu. Ale proč ne? Léčiva, léčí obklad. A je blbec kupoval. To zní dobře. Předníková poznámka. Soukromé dokumenty. Ale to je jenom na prodej. Vyvolávací nádržka. To by... Teď mě varovali, že to nemám dělat. A to nemám dělat. Co se děje? Nic. Ježiš, tady vláze. Au. Vždycky zapomenu, že oni bouchnou. Papíru. Udret nám ukáže cestu, no, díky, no. Kniha přízraků. Autos. No. Já asi budu muset si přečíst ten kodex. Kniha písně, velkropy, zprávo. Tady. Na počátku rituálu spadne povolávací symbol. Pokud není vyvolávání správně, rituál neproběhne. Cvičení 1. Najděte povolávací text. Vyberte druhou pasáž. Pojedná duchovních ohavnostech polička 2. Vložte otevřené ruce do prvních povolávacích plamenů. Takže pojednání o duchovních osobnostech. To jsme bylo tady, kniha přízraku, ne? No. Let's get started. Přízraku je hotov. Stalo. Kniha přízraků... To asi nebude volné. Jo, to máme už splněno. Je tady vyvolání druhého. Cvičení 2. Najděte povolávací... Odříkejte Roder Komovo neobvyklé volání. První stojan mezi podpůrnými regály. Umístíte jednu střebnou linci k svách Maguse Gorviše. Nevšední zvolání. Co to je? Ta knížka. Položte minci k nohám.
a vložte do druhého, to bylo. Rozmarný sprímář. Jo, já musím zase tu nádržku. Vyvolávání třetího a to je cvičení 3. Pozorněte staršího mága, že zahojíte cvičení. Čau. Yes. Is there something you wish to discuss? If not, we should hurry. Time is of the essence. Oh, a long story. I was in no state to travel, so I stayed at Ost. When I finally returned here, I found that I cannot fault the Circle, though. Uldred had a persuasive. The alliance with Loghain would have been to the Circle's advantage. Well, I told the First Enchanter Irving what Loghain. Irving said he would take care of it. He called. They were coming from the meeting room, and it wasn't long before I saw. It must have, though I don't know for sure. He never mentored the apprentices, never taught. He didn't seem to care much for the Circle. Only. I'm sure Uldred has some redeeming qualities. You have, but I fear the abominations more. They are no longer human and are driven only by their. I hope you're right. Onward. Dobrý, takže staršího mága asi nebudeme úplně upozorňovat, tak. Odříkejte druhou pasáž, Elborum bestiář, nakreslete vybraný symbol, takže bestiář, důl. Bestiář byl tady. Vyřezávám z toho stole. Pramen vlasů mezi stránky knihy Spiritorium Terrace. Je to tam les. Spiritorium Terrace. Ukažte Kalumovo gesto dva prsty na sochu Maguse Gorviše a dýchněte na suž. Kalumovo gesto. Dýchněte na sušení bolehlav v amuletu mlvicu, druhý stojel mezi podpůrnými regály. Tady jsme zase skončili. Vložte otevřené do třetích kola, pak to zkusíme. Pak to zkusíme bez toho. Pada piču. Protože amulet novicu já asi jakože úplně nemám, to je jako...
Umístíte pravém hlasem ze stránky zpět na Enteralist. Vypečení textu. To bylo tady vzadu. A já tady ukázal fakáče na tu způl. Vydýchněte na sušený polehla amuletu novicu, druhý stojan mezi podpůrnými regály. Ale tady nic takyho není. Stojan mezi podpůrnými regály. Tak já se obávám, že tohle to asi nedokončíme, protože nemáme ten amulet novicu. Nebo já ho tady aspoň jakože nevidím. Druhý stojan mezi... mezi regály. A nebo se ještě rychle koukneme... Dragon Age Origins... Mage... Tower... Welcome to the common table. It's the 13th bookcase to the left. Look. Jo, tady je to filakterum, tak to je ono. Blbý překlad, tak to jo, toto už jsem doma. Nabité palčáky, jupi. Přesně kvůli tomuhle se to vyplatilo. OK, pokračujeme dál, teď jsme se tady zdrželi trošku s tím rituálem. Tady ty vlastně bouchají, mám za to. Takže pamatovat si. Třeba jedna boom. Tak, tady nic není.
Tak to tu můžeme klidně vybudovat. Prostraná kniha. Cvičební kniha nějakého učedníka. Místo pro mystickou energii. Jo, jsem to... Kolo doplněn. Jo, to bylo... To byl kus toho úkolu. To byl kus toho úkolu od těch mágů. Jo. Říkal, že... Že to ještě tak bylo. Nic. Takže druhý patro. Ale zatím jako moc démonů to nebylo, jako ono přetuhne, protože... Tady fakt bude ten puclík s tím únikem, takže to bude daleko horší. Please refrain from going into the stock room. It is a mess and I've not been able to get it into a state fit to be seen. Kdo jsi? I am called Owain, and I manage the Circle's magical stockroom. I was trying to tidy up, but there was little I could do. The stockroom is my responsibility. I must keep it clean. I tried to leave when things got quiet. That was when I encountered the barrier. Finding no other way out, I returned to work. And people say that golems aren't very lively. Oh, Wayne, you should have said something. I would have opened the door for you. The stockroom is familiar. I prefer to be here. No. I suppose I should count myself lucky. I would prefer not to die. I would prefer it if the tower returned to the way it was. Perhaps no, radši bych neumíral. No to... Já nedivím. I do not know. But he came here with several others and took the litany of Adrala. But that protects from mind domination. Is blood magic at work here? I do not know. Niall was in the meeting. He would know. Blood magic. Blood magic could control us, too. Who knows what could happen then? We should find Niall. The litany will give us a fighting chance again. I wish you luck. Perhaps... Goodbye. Ahoj. Tyhle, ty jsi tak... Absolutně bez emocí, tak super. No, ale tady to trošku nemají logicky udělaný, protože část úkolu najdi, že se jedná, možná ti pomůže v bitvě proti, v bitvě s krvavými mágy. Ale já do teďka jsem nevěděl, jako co se tu děje. Takže jestli jsou zatím krvaví mágové, tak teď mi to jako spoilerovali jako úkolu jako jen tak bez jakýkoliv pátrání. Jo, tady jsou. Takže... Co děje? Kde se co děje? Tam se tam co děje. Magičové! No tak. Proč bych tě měl ušetřit? I know I have no right to ask for mercy, but I didn't mean for this. We were just trying to free ourselves. Aldred told us that the Circle would support Loghain and Loghain would help us be free of the Chantry. You don't know what it was like. The Templars were watching. Always watching.
Ach jo, proč každý jako porazím, tak pak žebráďo nechám to. The magic was a means to an end. It gave me the power to fight for what I believed. Fighting for what you believe is commendable, but the ends do not always justify the means. You don't really believe that, do you, Wynn? Change rarely comes peacefully. Andraste waged war on the Imperium. She didn't write them a strongly worded letter. She reshaped civilization, freed the slaves. We thought someone always... Nothing is war. And now Aldred's gone mad, and we are scattered, doomed to die at the hands of those who seek to... But I would like a chance to atone for what I've done. Please, if you spare me, I could escape and seek penance at the Chantry. I just want my life. Please. Však v pohodě, vole, utečko, tak, že lidé si jen zabijou. I'll find a way, please. I swear I'll do something good with my life. Thank you. A už jsem si myslel, že to, že... se mnou nikdo nebude to. Že se mnou bude nikdo nesouhlasit, ale OK, no. A hlavně já tady... Tady je ta skrýš, ano. No to tu je velký hovno teda v tom případě. Čarodějová hůl. Super. Koukneme se, jakou má. Vanastorův svitek zase. Jo, to jsem vlastně dával tý půlině v Denerimu. Ale koukneme se, co má Vine za klacek. Jo, ona má čarodějovou hůl i tak. A ona má pátý stupeň a to je první, takže... Takže ona má lepčejší. Já se omlouvám, že furt jako tady prosvěcuju, co kde je, ale já tady fakt nechci nic zapomenout. Dobrý den. Prázdný pergamen, to se dá aspoň potom všechno prodat, byť za drobný, tak... Takže nás... milostný dopis další. To je ta přerušená korespondence. Nová mrtvolka, soukromé dokumenty. To je pravda. Tak. Tady. Mrtvoláci. Divný, že se mě nevšiml támhle ten. Teď to bouchne. A vy tam všichni stojíte jak ty díti. Přesně, vole, až vás napadnou démoni, schovejte se do skříně. If you're sure it's safe, I could take a peek outside.
To je ten, Jovan, ne? Yes. Ne. Oh, I have a crick in my back and my bum's gone numb. Godwin, mage of the Circle of Ferelden, at your service. There were demons everywhere, blocking my exit. I just really want to be somewhere safe. I think I might stay here for now. Schovej se do kredence. In my closet for a little while. And go where? The Templars have locked the door. Thank you again for saving. Stříbrný řetěz, další dárek. Tahala mrtvola, další Almara. Opět to budeme se vypáčit. Na učetníka nic. A tady už nic nebylo. Takže může mít král. To jsou vlastně ty pokoje pro hosty. Tady vlastně. Dobrý den. Mě tam všichni zbýte, až to boukne. Ještě, že to tolik neubírá, protože jako vystal to lemplové rost, vole. Na učitníka. Pětky. Tady se asi do těch sklepů nedá jít. No, lze. Je jasný, že jako mě to asi nepustí. To není za ní, takže můžeme jít dál. A já si myslím, že než tu věž celou projdem, tak to bude minimálně na dva streamy, jo, jako. Tady nic. Takže další dveře tu. Tady je vlastně ta kaplička. Souprava pro léčení a vyšší amulet oltáře. Ležící socha. Socha Andrasty leží znesvěcena dole, je malý skleněný vtisknutý pokračovat. Okolí a přirozeně je temné sklo, papír po hlavičce, vidí hlavičku. Sklo se při dotyku rozbije. Wow, ty jsi co za... Ježiš, ty jsi přízrak, ty vole. A bože. Že furt odrazuješ. Já budu muset fakt něco investovat, ty vole, do ty síly vůle, já nemám vůbec jako žádnou taminu, ty vole, na nějaký další boj, ty vole. Já jenom díky tomu, že vlastně teď jednoho zabiju, tak mi něco stoupne, ale to znělo době, jakože mi něco málo se doplní. Ale když jich je víc, tak se vprdeli. Upoutání první chodící mrtvoly. Nech ti mrtví již déle neslouží tvým rozmarům. Poutám svým pravým jménem, žádná ruka smrtelníka tebe dosáhne. Kale vyjaz zagate, přízraku zvrácenosti jediného syna. Smrt ze smrti není štů, s tou nechtě ani drží tě Andra Stere, ale vždy spoutala na tvůj stek. To je super, vole. Tak to jsem asi neměl dělat, ale je čas uložit, já furt zapomínám ukládat, jako. Protože nedej bože, jestli mi to spadne, vole, nebo zdechnu, tak víte, co se zopakujeme. Všechno. Knihovna. Bratrstvo čarodějů. Bla bla bla. Lore. Irvingova truhla. Černý grimoár. Jo. To bude zajímat Morrigan a
tam. Já nechci spoilerovat, ale je to vlastně takový teaser na to, co se děje, protože tady to jakože je docela důležitá část té hry a loru. Teď jsem vlastně našel černý grimoire, který když dáme Morrigan, tak ona se tam dozví pravdu o svojí matce, o té Flemet. A to je jakože docela zásadní plot twist, taky docela celý hry, takže já si myslím, že možná jestli hnedka dneska si nestihneme dojít celou tu věž, ale v příštím streamu, až ji dojdeme, tak bychom to mohli sfouknout, protože to je jako kurva zajímavá část hry. Malá malovaná krabička. Přátelé rudé Jenny, zase. Odměna peřišní. Já jsem je ještě ani nekontaktoval, takže... Než jsem sledoval dalšího učeníka při hrádovi tajných manévrech a dal její sklony k magii krve. Deviantní sklony musí být zavčas vzali nebo pak cyklu. Udrat velmi pomohl při učování vodítek. Teď je to Uldred, ale když jsme hráli za mága, tak začátek je o tom, že místo Uldreda jsme to my. Ministrantova hůl. Ty vole samý sračky, ty vole, to se nedá ani pořádně prodat. Tak, další patro. Uložit. Něco mě sedí na zádech, já se tam neumím podrbat, že se tam nedošáhnu. Tak, teď jsme předpokládám v nejvyšším patře, ale... Obávaj se nejhoršího, no to já taky. Já se obávám toho, že mi dojde zase místo v inventáři dřív než se docela k obchodníkovi. To je asi to jediné, co mě trápí při sledování pokladu. Společenská místnost. Je, vohořelý mrtvoli. Socha. Au, ježi, zase nějaký pucle, ty vole. Zase dáme, svitky dáme. A pak se... Hej, nemůžete všichni stát najednou. Hej, co ty si tam zač? Už dobrý, už jste se uklidnili. Další socha, hordová mrtvola. Hromada knih, soukromý dokumenty. Četníková poznámka. Že bychom konečně dokompletovali. Tak, říkám, je to tez jako převolávání, až by mi bylo co zrušení a ten výbuch měl mě z Uldreda, mě starší kniha, spadlo to zase svého sažení. Meč namířen dolů k úderu do země. Nemůžete mi říkat.
Vlákna hořela před obrem kopí zdvižené. Moment. Tak. Ještě vteřinu. Tak. Ale teď mi řekněte, co tady mám dělat, já jsem to tak nějak úplně jakože nepochopil. Takhle, mě se chce jakože docela čurat. Takže já se mám chviličku pauzičku, hnedka jsem zpátky. Tak, já jsem zpátky. To udělá. Si myslím, že by to mělo být tady. Tak.
pak... Tadle. Right. Pak tadle a pak bude ještě jedna sucha. Názor má co? Já myslím, že streamuješ, co ty tady? Streamuješ? No to vidím, že seš u mě a streamuješ, vole. To jako streamu... Já myslím, že streamuješ můj stream, ale děkuju, že jsi zašel a pozdravil. Ne, vole, všichni budeme stát to ohni, vole, dokud nás prostě nerozjebou. To je fakt, vole. Máš content zadarmo, vole. A nechci s tebou mluvit. Ale streamuj můj stream. Ty si nemusíš namáhat to s contentem a máš a správneš prachy. Ale díky, čau. Let's get started. Čtvero odpověděl živ prdeli, protože zase je to utržený ve správnou chvíli. Tak nic. Tady pak půjdeme. Jo, tady je pek. Takže kočkám hrabe, nebo co zase. Na učitníka, ty vole, má to smysl to brát, ty vole, stejně než potkám nějaký obchodníka, který mu to střelím. Wow, to je vlastně. To byla doslova přetlačovaná. Zase utržená. To je jak vole... Jak prostě do jedné mapy dokážu narvat vole 10 úkolů. Čas, obratnost, minus. Teď číst nebudu. Malý zlatý prut. Výborně. To bude mít zavrán radost. Tady už nikdo ani. Hop. Tady je...
natáčit. No jo. Ty vole, ukládání hry. Ohavnost. Kostel zlučišník. My jsme to vyčistili. Bílý runový kámen. To byl dárek, myslím si, že pro Zevrana. Ne, Zevrana. Ogrena. Trpaslíka, ale toho já ještě v partě nemám. Pokojný. Tak jo, no. Jo, tady je ta socha. A tu když kliknem, tak by se něco mělo stát. Kol doplněn. Tiché důvodně pojde, že prastaré ochranné síly slábnou, ve spodních patrech věže se, co se volně pohybuje. Tak asi bychom měli mazat zpátky, protože jestli se to pohybuje dole, tak tam jsou ty děcka. Takže teď se proběhneme dolů. Moment, tady je past. Kde se ten si? Ať to zvláštní, že je přesně mezi dveřma, ale ani jeden jsme do něj nešla. Ty vole, ty úspěch. A začínáme nám tu dělat bordel kočky. Ty nice. Už je úplně slyším, jak tu řád. Jo, tam než doběhneme, tak to stihnu. Stihnu to. Pěknu zapálit. Nažhalit teda. V tom případě. Ale by mě zajímalo, kde to potkáme. To vyvíkali ve spodních patrech. Ne. Co jsi tu vzal? Jsme nebyli, jsme museli být, ne? Ne, říkaj, jsme tady minuli jen tak, jako jen tak místnost. Budarma. A společenská místnost je čeká kde? Tam jsme byli. Jako já vím, že tu běháme jako kot, ale...
To mám jako vyvolat, nebo co s tím mám dělat? Sedět. Přitom deník mi to jasně píše. Takže se musím jako, takže jsem semka běžel úplně zbytečně. Ada. No, blížíme se pomalu. Máme 2,5 hodiny streamu, zhruba. Já bych to viděl tak na 3 hoďky, ať je pak superový upload. Takže dáme si ještě tak 1,5 hodinky, uvidíme kam doběhneme, a nebo uvidíme, jak dojdeme k té fázi toho úkolu s únikem. A podle toho se zařídíme, nebo že to upnu malinko dřív. Tady nic. A tady se vlastně nic neděje. Takže buď jsem to někde minul, nebo jsem to udělal celý špatně. Což asi tak úplně nevadí. Důležité, že jsme to tu vyčistili. A... jo. Pokojný. Děkuji. To byla uncomfortable experience. Můžu si dobit to, napsat Dusty Mentos? Nebo mu to chci napsat ty? Mácovi? Aha. On to pouštěl na streamu? Ne, ještě ne. On to chce pustit? Ne. On něco říkal? Neříkal nic, ale já mu to ráda připomenu. Mu napiš, že jestli si bude chtít dát Mentos, tak jak počká, jak dorazím. To on nepustí, protože to by dostal strike, ty vole. No, já jsem jenom chtěl zeptat, jestli se dáme jen to slyš. Jo, no, teď. Počkej. Armada sutě. Nepovinné studium. To odemkni. Tak, co budeme mít tady? Our love and our family is more than we hoped for. Do you hear something, love? It is nothing, my darling. Just the door. I will get it. The children have finished supper. Tuck them into bed while I see who it is. Don't be long. The children will want to get it. Oh, how precious. You are in the zpátky ušáčku. Ne, to asi nemůžu ukazovat. Taky na streamu. Ta paní to na sobě nemá moc oblečenýho. What was that? Help! There are bandits at the door. They're going.
They will. Templář, ty vole, mě tady může vršit kouzla. A, půjčiš mi hlavu. Sorry. Já ti to říkal, nestrácej hlavu. No, sorry no. To jsem teda trošku nezvlád. Ale už by se jakože docela hodil. Už by se jakože docela hodil level, jo, jako docela. Vůbec bych tím nepohrdnul. Víno světlého slunce. Byl fuchlastat ty elfové. Ne, tam se jde dál. A my to teda zkusíme ještě nejprve tady. Wow, vás tady je. Ne. Hlavně nikdo nešlápne do té pasti. Buď to tak hodný. Archonské roucho, hele, ty máš, co je, mapy beta aktualizovány, to mě zajímá. Charone, čus. Jo, jo. Ale asi jsem udělal tu kokotinu, možná jsem si to měl možná asi nechat na jindy, protože tady je pak ten, pak ta část tomu úniku, no a to se mi jako úplně moc, jakože do toho se mi úplně nechce. Zdraví v boji, 3 brnění, síla kouzel, no tak to se nevyplatí moc. Si děláš prdel, teď máš. Máš páčení zámku na max, ne? Pokud já vím. No. Paráda. I am ready. No, akorát přemýšlím, ke komu se pak přidám, jestli si vyberu templáře nebo mágy. Ale já templáře moc v lásce nemám, takže v pohodě. Tak, tady jsme teda hotoví, takže pokračujeme dále. Já s tou ložím, zapomínám furt ukládat, že? No, ty jsi krásnej. Já se zabavím zabíjením démonů, ale díky, že se staráš. Tak strašně unavený. Unavený k smrti, jo. Frozen again. Lovely. I'll not listen to your lies, demon. You have
no power over me. Resist! You must resist! Else we are all lost! Why do you fight? You deserve more. You deserve a rest. The world will go on without you. Neobjevím se teď v tom úniku, že ne? A do piči, s prominutím. Přesypali, to jsem toužil. Nic, jak je Charonku, jak se daří. Jak vidíš, tak jsem se dostal do části hry, do které jsem úplně nechtěl. Čus, kucí. Dankene, nazdar. There you are. I'm not disturbing you, am I? Já rušíš. Dead? Me? I have been close many times, but I never quite made it all the way. I just wanted to make sure you were happy here in Weishaupt. These grand halls were built by the first Grey Wardens. Isn't it breathtaking? Everything is as it should be. We have eradicated the darkspawn, and the world is at peace. But now it is, for the first time in history, and you played a part in the making of that history. Do you not remember? It will. The darkspawn will be at The Grey Wardens shall be keepers of history. We shall tell tales and sing songs of a more tumultuous time, that others may rejoice in knowing that that time is past. The Duncan you know was a man forged in the fires of war. I am different now, at peace. I have learned to be tranquil. Tak to vyžel. Nevěřu, že se Duncan. Foolish child. I have given you so much and you cast it back in my face. Can you not be content with the peace I offer? It seems only war and death will satisfy you. So be it. Have your... Critical. Podstavec vzniku. Ale vyryla žile mi k hovnu. Ježiš, ty vole, to je to bludiště debilní. A kvadrát. A no, to bude ještě, hele, uděláme kus toho úniku a pak to pomalu utnem. Who are you? Where did you come from? Are you a demon? Jo, jsem démon. I see that you're not. You're like me. Congratulations. You came here with others. Then yes, they would be trapped. The demon traps everything that comes here in a dream. It thinks they could. I thought I'd escape too, but I've been wandering these empty grey spaces. I see. Neal, to o tom byla zmínka. When I encountered the sloth demon, I expect our experiences were similar. Owain helped me greatly. I suppose I'll never. Litany was our weapon against the Blood Mage's domination. But it's too late. Everyone's. I don't know. They must have been practicing in secret. Been teaching others. Občas ty rozhovory fakt skipuju, ať to netrvá tak dlouho.
This place drains you of everything. Všichni víme, o co jde. Feeling life. No, there is no way. You see that pedestal there? I've studied the runes on it. The sloth demon itself is on the center island, but you can't get there. The five islands around the center somehow form a... I thought I was getting somewhere when I figured that out, and I went... There's always an obstacle. You'll see the path, but be unable to get to it. And it taunts you and drives you mad. I don't know. There are many dreamers. No, v podstatě musíme to projít ve spirále až doprostřed, aby jsme se odsaď dostali. To tě je vlastně jediné řešení tady. Takže tady to proskypujeme. Plamená řeka. Even how I might make myself small like him. V podstatě tady bude o to, že my se pak budeme převtělovat do různých bytostí. Díra, no a právě skrze vlastně ty různý, a každá bytost prostě může využít jinou cestu. The demoness that rules here, she protects her master sloth. There's a door only demons can see. Take my power, save any others trapped in nightmares. Make my doplněn a tady už se mi dobrý, máme to pod kamerou, ale v podstatě já se můžu převtělovat až do 4 podob. Tady mám zatím myš jenom. No. Tady nic není. Takže v podstatě... Bum, podoba myši. Blížení. No, a takhle se to tady dělá u nás. Nepokojivá sucha. Jo, já vím, že umím plížení, ale... Jebuju kámo. Bokneš? Co je tohle? Dveře. Jo, víme, plížení. No. Boom. Jo, jako ono, když to hodí... Ono, když to hodí kritikál, vole, tak jako ono to není marný úplně. Měl se tady. Something happened, didn't it? You look a little different. What happened? Stala jsem se myší. Yeah. Did you? Did it help? I know I saw the tiny holes. Were you small enough to get through? I. You're so much. Do you think you could learn other shapes? Maybe they could help you get. Tak, boom, další. No a teď vlastně půjdeme takhle, až se dostaneme sem k dolu. A to vezmu třeba sem. To bude jako sakra jako
obíhačka dokola. Není to zamčený, jo? Na tom případě zkusíme myšáka. Absolutně nevím, kde jsem se objevil teď. Myší díra. Esence lenivosti. Lstivosti teda. Krámě lstivost tak trošku k prdu. No a vlastně tady je to taky šílený bludiště, že vlastně tady až to člověk proleze. Ale hlavně nesmí zabloudit. Teď to bude docela zajímavý ještě. Takže myší díra je fajn, ale... Teď zase nevím, kde jsem. Je po piči, vole, tohle. Jo, pomíne. A nevím, jestli s ním proběhnu. Jo, proběhnu. Dobrý. A... Otázka. Kdy jsem si to naposledy ukládal? Jo, tady na začátku. No. Super. To mám teda radost. Nic, hele, to se necháme na příště tohle. Tohle bude nejlepší na příště, protože to bude celá jedna část v podstatě streamu. Kde vlastně tady budu probíhat celý ten bláznivý únik. Se podívám. Nevím, proč mi to ukazuje 3 sledující. Když tady v podstatě vidím jenom Charonka. No to je asi to všechno. No nic. Každopádně, já budu končit a hnedka hodím pak zase záznam na YouTube z tady toho streamu, takže jako mě ty necelý 3 hodky akurát kvůli uploadu. A hlavně příště, nevím, buď budeme pokračovat v Dragon Age, anebo dáme malinkou změnu a dáme si třeba jeden stream třeba z Guild Wars, anebo s testováním mapy Banov, aby jsme trošku proložili ty streamy něčím jiným, ať to není furt na to samý dokola. A takže příště se teda domluvím teda, nebo já si to rozmyslím, jako co bychom mohli streamovat. Tak jo, já pošlu asi, jsou tu sice 3, když tomu nevěřím, takže já pošlu raid na Mácu, ať to, stejně se tam sejdeme všichni, protože někdo jiný asi úplně nestreamuje. Jenže já teď absolutně nevím. Máco, ty vole, to je ten jeho debilní nick, ty vole, to je... Hele, já ti díky, Charonku, že jsi zašel. Určitě příště zase doráš, protože budeme asi nejspíš pokračovat v tom DAčku.
a jsem rád, že chodíš, jo? Že tě ta hra jako baví a zajímá a hlavně, že ji znáš. A já teď tady budu řešit chviličku, protože absolutně nemám ponětí. Maca 829. 8291, ty vole, to je taky dobrá, vole, záležitost. Tak jo, tak se uvidíme příště, provádím nájezd na Macu, že se tam sejdem všichni. Takže na viděnou všici. Drsná. To stopéro, asi myslím, že jo. Ty zlatokopky jezdí v takových autech. A komu ti prostě jedete to? V druhé straně? Jsi přepadl, co je, tyjo? Ty jsi to dneska netahl dlouho? Ale díky za rejt samozřejmě. Mentoš! Mentoš, kam?